Ahoj děti, podíváme se na stranu 27, na úvodní žlutý rámeček. Je nadepsaný obsah čtverce a obdelníků, takže si připomeneme vše, co bychom měli znát o obsahu čtverce a obdelníků. Obsah čtverce nebo obdelníků vypočítáme tak, že vynásobíme délky dvou sousedních stran. Pozor, délky stran musí být vždy ve stejných jednotkách. Je tady přeškrtnutý příklad, kdy násobíme centimetry a milimetry. To nemůžeme. Buď oboje v centimetrech, nebo oboje v milimetrech. Podíváme se na obsah čtverce. Vidím čtverec a vidím pojmenovanou stranu A, jejíž délka jsou 3 cm. No ale protože čtverec má všechny strany stejně dlouhé, tak i tu druhou stranu můžu pojmenovat jako stranu A, protože, se, protože měří také 3 cm. S, obsah, v našem případě obsah čtverce, rovná se, když vynásobíme sousední strany. To je vlastně ta samá strana A A. S rovná se 3 cm krát 3 cm. S rovná se 3 krát 3 rovná se 9 cm, ale pozor, čtverečních počítali jsme ty čtverečky dříve, takže 9 cm čtverečných. Obsah obdelníku. Vidím obdelník, jehož jedna strana A měří 3 cm a strana B, sousední, má společný vrchol, měří 2 cm. Obsah obdelníku také vypočítáme, když vynásobíme délky dvou sousedních stran, čili A krát B. S rovná se 3 cm krát 2 cm. S rovná se 6 cm čtverečních. Takže jsme si připomněli vše, co bychom měli znát o obsahu čtverce a obdelníku, a půjdeme to vyzkoušet do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Vypočítejte obsah čtverce nebo obdelníku. Dívám se na úlohu A. Obdelník ABCD, délka strany AB rovná se 9 cm, délka strany BC rovná se 7 cm. Já si tady nahoru udělám takový malý náčrtek. Tak, nějaký obdelník. Znám jeho vrcholy AB. CD, ještě si pojmenuji strany A, B, CD. A co ještě o něm vím? Délka strany AB, takže strana A, rovná se 9 cm. BC, takže délka strany B, rovná se 7 cm. A mohu počítat obsah. Obsah značíme S. U obdélníku násobíme sousední strany, dvě sousední strany, jejich délky. A krát B. Tak dosadíme za A. 9 cm. Za B 7 cm. S rovná se 9 krát 7 rovná se 63. Ale pozor, centimetrů čtverečných. Ještě se podíváme společně na B. Tady je čtverec. Tak, sem se mi vejde nějaký čtverec. A ten má vrcholy E, F, G, H. Takže strany E, F, G, H a délka strany EF. To je strana E, rovná se, hm, to se mi sem nevejde, tak já to napíšu takhle. Pod to E rovná se 6 cm. Jak vypočítáme obsah čtverce? Když opět vynásobíme sousední strany. Čili strana E měří 6 cm, strana F měří také 6 cm, a když měří stejně, takže můžu napsat, že je to také strana E. V normálním vzorečku je A krát A, jenže tady A krát A nemám, tady mám stranu E, takže musím napsat E krát E. S se rovná 6 cm krát 6 cm, 6 krát 6 rovná se 36 cm čtverečních. Tak. Teď jsem to vypočítal já, no a C a D nechám na vás. Takže si chvíli přerušte video, dopočítejte obsah čtverce IJKL a obsah obdelníku MNOP. A dáme se do řešení. Tak nejdříve tady 63 a 36. No a jak to vyšlo vám? Ten čtver, ano, ten čtverec jste vypočítali, že obsah má 49 cm čtverečných a ten obdélník 48 cm čtverečných. Takže na celém videu jsme si připomněli vše o obsahu čtverce a obdélníku a také jsme si vyzkoušeli, jak se tento obsah vypočítá.